Čau, zdravíme tě z Blackout Festivalu z prvního ročníku. Jo, slyšíš správně, tohle je úplně první ročník tohohle festiáku. No a my s Kulem u toho samozřejmě nebudeme chybět. Tak to jdeme omrknout. Tak na to, že to byl první ročník, klobouk dolů a palec nahoru za to prostředí, který kluci vybrali. Hele. Festival byl kousek od Olomouce a taky jasný, že lidi na Moravě se prostě umí bavit. Navíc tady mají krásný ženský. Těch tu podle mě letos bylo víc než chlapů. A nebo ne? Tenhle party festiák, kde nechyběla ani pěnová party, dělají poměrně mladí kluci. A tak jsem si vzala jednoho z nich na slovíčko. Ono to celé začalo jako party, asi už tak 3 roky zpátky, dělali jsme to pro pár lidí, takový jakože VIP. A teď jsme si řekli, že když už to mělo docela dobrý ohlas, takže uděláme něco většího. A my se na to vůbec neděláme jako na festiák, ale jako na mega party. A bavili se rozhodně i interpreti, kteří měli tu čest na prvním ročníku Blackoutu hrát. DJ Rockstar, Lucky Boy, Barry Sax a spoustu dalších. A kdo panám to přiletěl, že by hvězda dnešního večera Leoš Mareš? Ty bláho, ten nějak přibral, ne? A zestárnul. Bych ho normálně nepoznala. Jo, to nebyl on, tady ho máme. Jídla, pití bylo dost a tak jsme odchytli i pár tváří a zeptali se, jaký byl tvůj poslední blackout? Ten už byl hodně dávno a to vím, že jsem znehodnotil a znečistil odposlechový monitor na stage, že jsem se tak ožral, že jsem ho poblil, to se mi stalo. Mám vedle sebe úžasného chlapa, takže blackouty zažívám furt, ale ráda sportuju, takže já jedu do maxima, takže asi tam. Blackouty prožívám celkem často, pokud vezmu ty blackouty hudební, kdy vejdu na pódium a mám fakt zatmění před očima a užívám si jenom to hraní. Vydařený festiáček. Na první ročník to mají kluci teda hodně vymazlený. Jediný, co bych jim vytkla, že je to jednodenní. Ale tak kdo ví, třeba se příští rok polepší. V plánu to teda rozhodně mají.